Těžko hodnotit, asi ne úplně ideální předvedený výkon, zase nás limitoval vstup do zápasu, kde jsme dostali prostě 3 rychlý góly a s takovýmhle týmem je to těžký dotahovat. Sice jsme to zvládli, ale pak zase pár individuálních chyb a stále nás to zápas. Myslím si, že paradoxně na to tým zareagoval docela dobře, zvládli jsme se do toho zápasu vrátit, věřili jsme tomu, že se to dá otočit. Dostali jsme se dokonce do vedení 5-4, ale prostě jsme to neudrželi. No. Ten tým je silný, dokázali jsme se na lavičce podpořit, ale tohle není všechno, ty vstupy nás prostě limitujou. Myslím si, že dost často nám chybí nějaká koncentrace, pár prostě zbytečných individuálních chyb a dostáváme z toho laciný góly prostě. Na tomhle je potřeba zapracovat. No, očekávám výhry. Neočekávám nic jiného, musíme prostě na sobě pracovat. Příští víkend nás hnedka čeká Králův dvůr, který je prostě silný. Je to jako každý jiný soupeř v této soutěži, takže prostě musíme se na to připravit a pracovat o to víc.